čas se jim nepodaří položit a potom mají problémy v těch situačkách. Ale Bobby! Cezuris, který posílá double killem. Rozhodně ano, přichází osmý bod a to je změna oproti úvodu. Pojďme se podívat ještě jednou na to, co tam poslali hráči. SMG krásná hlava na dálku, stav, ale rozdával to samé. Takový ten papírový jako nejočekávanější bych řekl, takže tenhle zápas se na začátku ligy, ale může to klidně zvrátit celý ten průběh. Jední se asi úplně vracet nemusíme, protože systém to tu pofarmil. Vipo versus Vipotu, ale možná se nestane, protože Neofrak. Bude to nějaká kudlička dozad, nebo chce questo natočí, ou, 13 životů, navíc Zuris ho tam odchytil přes bednu. Tohle by mohl být parádní clash, parádní Zurise, Vipo versus Vipo, jak jsem říkal. Zuris, i Bobby mají skoro všechny životy, takže hit do nohy by tady nestačil. Zuris hodně hezky tady noscopem, trefí to, je to tam, tohle bude hrozně těžké bránit. A teďka CTčka jsou v té pozici, kdy vybíhají v monstru, ale no, tady Neofrag je proti. Tři hlavy, čtvrtá by tam taky mohla přijít a také ta pátá. No a Adeis, ten tady bude asi klíčem k úspěchu. LF pohlídal Spexa, Adeis nachází svůj kill, SMG prostřílí, ale půjde do jedna situace v 35 životech. Zkouší sprayovat skrz smoke a najde ten kill správně. Zed jako jediný tady proděroval Questona, ale mezi tím už přišel o všechny kolegy. Navíc systém přesně odhaduje, kde se nachází, ale Zed tady má dobrou pozici, může vyfarmit všechny tři hráče najednou. Nakonec systém utíká, ale myslím si, že Zed by mohl tušit, kde se zhruba nachází. Minimálně nějaký odhad by tam mohl být, ale systém samozřejmě může změnit tu svoji pozici, zůstává za sajtem, ale tohle je pro Zeda nachystané, jak má být. Nepotřeboval proto žádné speciální, řekněme, jedničky nebo tapovačky nebo cokoliv podobného, prostě jenom chodil po mapě a sbíral, co vidí. Gor mu to dovolili a vidíš sám. A stejně tak přichází ta rotace, vidíš ty hráče, jak budou skákat dolů jeden po druhém. Tohle je doslova lavina v podání Sampity v sport, nicméně Zed. Možná proto přišel čistý rush na refrag nebo cokoliv. A nikdo vlastně nepotřeboval ani tohle pozičku kryt, hráči to měli dobře vymyšlené z plentu a tady je nemohl nikdo překvapit. Takže Sampy Tipsport sahají po vyrovnání na 7-7, ale pozor, tohle bude hodně zajímavý. Začátek od Fidy, který si připíše dva fragy s tou 5-7, nemá tam dostatečnou podporu, nerespektuje ta přijde až za hodně dlouho, ale Fida mezi tím bere hat-trick. Bohužel tamhle damage na Spexa stačit nebude a teď už je jenom samotný Alive v těžkých problémech 20 sekundách. Nemá moc indicí, pěkně se ale poradil se stafem, kterého ještě našel, jak si odskočí, tak aby mohl položit v nějakém tom anglu. Budou chtít najít celého soupeře, ale Spexo má 19 životů a jeho refrag může být hodně těžký, teď to bude o tom, kam se Alive podívá, 1v1, každý ví o tom druhém hráči, ale Alive! Dynamo Echlot sahají v tuhle chvíli po 6. bodu, ale stále cesta k němu ještě bude dostat. Tady ale ze tomu hezky nakročil, navazuje na Fidu.